Zdravím vás z druhého dne Amber Islandu. Dnešní den jsme započali již 8 hodin. Moc se nám nechtělo stávat, ale pořádná snídaně a warm-up nás dostali na nohy. Následně jsme se pustili z vesela do práce. Pojďte se s náma podívat. Za muzikálovým ateliérem se dopoledne zastavila odbornice na láskyplný hlas Linda Finková. Odpoledne herecké ateliéry se vydali hledat tu pravou lásku do divadla na Fidlovačce. Večer byli všichni opravdu nervózní, protože se konalo předkolo talent show. A to jsou teprve nervy. Ostatní, co se nepřihlásili, čekalo na cvičování choreografie na Tvoje tvář má známý hlas. A to je teprve zábava. Abychom si pro vás našli spřízněnou duši a vaši druhou polovičku, připravili jsme si seznamku. Tady si prosím vylosuješ jednu balící hlášku a ateliér, ve kterém si najdeš dívku, které budeš muset říct tu balící hlášku. Rozumím. Věříš na lásku na první pohled? Nebo se mám podívat ještě jednou? A obětí nějakého večera bude oběť z muzikálu Příprava. Jo, tak počkej. Tak běžte od toho, ať se tam mám. Pozor. A ty otevři dveře a... Tohle je taky to vlastně. A tři, dva, jedna. Já mám něco na srdci. Něco já taky, je to žilost. Potřebuji říct si. A bohužel jsem takto byl vybrán. Je to hrozná věc, mám chodit. My natačíme. Lucie, věříte na lásku na první pohled? Pokud ne, podívejte se ještě jednou. Máme tady druhého účinkujícího, který hledá svou spřízněnou duši na naší seznamce. Takže bych tě tady poprosila, aby se vytáhnul jednu balící hlášku a ateliér. A co ateliéru si najdeš dívku, která řekneš tu balící hlášku, kterou si vylosuješ. Dobře, takže. Ukaž si prosím na kameru a pak přišti na hlas. Tady. Není tvůj táta náhodou pekař, protože jsi vážně pěkná buchta. To je prosím ateliér. Muzikál 2. Tak jdeme na to. Můžu? Není tvůj táta náhodou pekař? Protože jsi vážně pěkná buchta. Můžu? Máme tady třetího účastníka, který se přihlásil do naší seznamky, aby našel svoji spřízněnou duši. Mám tady dva klinky, jednou mi ateliér, druhým balící hlášky. Vždycky si vytáhneš jeden papírek a ukážeš na kameru, pak to přišliš na hlas. Dobře, můžu začít třeba odsud, je to... Tak jo, dobře. Mám.
Holka na pěti. Herečka 2. A balící hláška bude? Balící hláška bude... To je jedna? Jo. A to je moje oblíbená. Já to používám v praxi. Není tvůj táta náhodou pekař? Protože jsi vážně pěkná buchta. Tahle tady už byla, takže zkusíme ještě jednu. Přitahují mě ženy s knírem. Tady nikdo není, vole. Můžu poprosit, jenom. Líbí se mi ženy s knírkem. A tohle je všechno z naší milované show. Ambro Island. A my se na vás těšíme zase zítra. Ahoj!